Well, yes, but actually, no. Ale stream začal včas. Nemůžeš si vůbec stěžovat. Jak děkuju tady White Bat Audio za ten song, který jsem pouštěl předtím. Tu máte odkaz na to, co jsem pouštěl. Jsou to fakt pěkný royalty free vaporwave songy. Takový ten nádech těch 80. let a tý nostalgie. Ahoj Mafie, Cody, youtuber Dosty Sneaky, samozřejmě Kartofle. Tebe tady pokládám za, jako, jak to říct, za stále publikum, tebe už nemá cenu zdravit, jsi tady prakticky furt. Ty jsi tady pomalu víc než já na tom streamu. Shut up, to byl vtip. Ne, vůbec to není pravda. OK. Takže dneska bohužel jsem dostal super nápad co si zahrát. A to, jestli jste viděli u Tomáše na streamu, jak hrál Vendetu, tak Vendetu hrát nebudem. Pane bože, to ne. Ale ten autor, co stvořil Vendetu, má jiný addony. Jmenovitě Devil's Manor, což má taky dva díly. A to vyšlo ještě před tou Vendetou, takže čekám, když už tak to bude ještě horší než to. Takže na to se, pánové, podíváme dneska. Uvidím, jak dlouho mě to bude bavit, jak dlouho to vůbec budu zvládat mentálně. A jo, ještě... Argex, ahoj, Kartofa, já se tady jenom přepnu. Já se tady musím vytvořit pro jistotu. Pro jistotu si to musím vytvořit cenzorního cage. Protože kdyby tam náhodou bylo něco velice spicy. Takových... Co je, Kartofle? What are you doing? Takových pěkných obrázků, které by se daly použít jako to. Jako... Cenzura. Chci to něco vtipného a neofenzivního. I can fight... Ne, pane bože, pane, to, cover the nipple with the nipple. Yes. Ne, ono tady dostáhnout, no tak. Ano. Nebude to cage, bude to tohle. Jak se tady nastavuje hotkey? Jsem zapomněl. Je to vlastně tady, jo, hotkeys. Tady. Stream, tenhle ten showcase, hide cage, tak to dáme. To se mi bude dobře mačkat. Numpad 5, ok, tak test, a. Haha, jo, dobrý, paráda. Mohl mi něco říct, co se tady kurva děje. Ale... Business as usual, tady se neděje nic podezřelýho. Nebo vám se tady připadá, že se tady děje něco zvláštního? A ok, tak ta hra je hodně tmavá. Thank you.
Počkat. Astrdat, co to bylo? Dá, super, takže... rename game with filters. A nazdar, Dark Yuri. Ne, já jsem to udělal jako... Fuck! Dobře, mazat. Game capture. Přidat. Game capture, ano. Auto, ano. Tohle to je normální game capture, ale ten schováme, protože... Game with filters, filters, přidáme tady... Jo, Agralus dostal ban prej na 3 dny, psal, myslím, že na Instagramu to dával, nebo to, a jelikož ho dostal včera, tak ještě dneska a možná 1. dubna už by mohl. A já jsem sešel na 3 dny. Kurva, jak se to... Color correction? Jo, color correction. Brightness? Ne, brightness celkově ne. Ano, tak. Takhle kontrast. Tak, teď by to mělo vypadat tak jako... OK, jo, teď to vypadá prakticky stejně, jako to mám já na tom, jako to mám já na... Jako to mám já v originále. Oh. Ah. Kde jsou moje addony? Son of a bitch. Kde jsou moje addony? Ono mi to nechce dát addony. No to už je v tom, když... Ne, to se za... Fuck. Hlavně, že tenhle ten mod má svůj vlastní workshop, že ano? OK. Takže discussions. Addony radši zmizely. Addons more like addons. Your game crashes low FPS issue, but I can see it in the addons. Make sure that Steam... Son of a... Ono je to totiž tím, že já mám Steam nainstalovaný na C-čku, ale ty herní prostě, nebo složku s hrama mám na D-čku, protože to je větší disk. C-čko mám SSD-čko, takže tam nemůžu mít hry, protože to má 200 giga. Jen jsem hrál co-op, ten jsme hráli s Tomášem kdysi dávno a do... A bylo to taková sranda, až jsme to přestali hrát v půlce. Okay, these are the... You don't know the discopities, blablabla. Okay, workshop. Workshop. A to jenom překopíruju. Workshop, content. 1370-62. A to jsou to... These are the add-ons. Just copy... You see a bunch of these are blah, blah, blah. Just copy these folders into ours. OK. Zkusíme to takhle.
Steam Library G, Common, blablabla, Real, RCTV. Jenom jsem dle. Ajt, ajt, zkusíme to, dáme tomu šanci. On původně ten mod nešel ani pustit, protože Steam mám na jiném disku nainstalovaný, jo, protože tady píše Steam, originální Return to Castle a ten mod musí být na stejném disku lomeno s prostě knihovně. Což já nemám. Tak, teď jsem to překopíroval, tak uvidíme. A, ah, je to tu. No. Že mám tady tyhle ty, většinu těch addonů jsme viděli už, když jsem to hrál původně, ten Real Return to Castle Wolfenstein, což byla ta verze z mod debl, kde se ty addony musel nastavovat sám a manuálně tam dát, tohle je to samý, akorát si stáhnu z workshopu a překopíruje jinam. Ale, hráli jsme jich pár těch addonů, ten Saboteur, Stalingrad a ještě nějaký, jo, Dark Army, tak ty tady nemám stažený, protože už jsem je hrál a už je nechci hrát znova. Takže tady máme Devil's Manor 1 a 2 a pak nějaký, který byly dokonce i dobře hodnocený, ty addony. Nenainstaloval si ruský mod, dokud si nemusel do jeho kodování vložit víc úsilí než ten tvůrce sám. No, true. Takže Devil's Manor. A ok, sound. Subtitles, yes. Hudbu dáme tak potichu, že ani nebude slyšet. For casual players, can I play daddy? Don't hurt me, standard experience, bring him on, you will be challenged. Nebo spíš you are challenged, pokud to hraješ na tomhle tom. To byla Vendetta taky dobře hodnocená. Počkej. Aha. A. 4 z 5, 72 ryt. Aha. A proč je to kurva takhle zesvětlený, mi řekněte? Jo, protože já to mám v optionech zesvětlený. Jak hovado, protože jsem nic neviděl, jo. To je dobrý, jak já tady, vy vůbec nic nevidíte, jak to tady přesouvám, protože tohle z to. Takže to mám asi. To kurva frester to je. No, nocení taky bylo půjčeno. You will be challenged. No, jelikož já nejsem challenge, tak na tohle tu obtížnost logicky hrát nebudu, ne? A vzhledem k tomu, že to je od autora Vendetty a jaký s tím měl Tomáš sraní, tak si to dám na Don't Hurt Me, protože u toho nechci strávit celý večer. Jo, hrál Dark Yuri, proto hraju teďko já tohle z toho. Real Return to Castle Wolfenstein. Far here the roar of war is almost over. For my friend the war ended even earlier. He was seriously injured and spent a long time in the hospital. Now I can finally visit him in his native family nest, an old secluded mansion. Because of dense fog I didn't reach the mansion in daytime. There was no visibility beyond the nose. And why would people settle in such a wilderness? But considering how much did we overcome together at the front, he will be glad to see me at any time of day. Ah, memories. I miss him too, brother in arms. OK. Dobře, tak já se to zesedlím, protože vy vidíte víc než já. Mám nějaký zbraně? Nemám.
Ouška. Tady hřmí. OK, frajer. Jako jo, no, proč to vypadá jako nemocnice Southlastu? Jestli to na mě spadnou, to zabízně to, aby byl konec. Takže potřebuju kvér, než tam půjdu, protože... protože ty vole, dobře, nemám vůbec nic. Buď to hraje za dítě, nebo je měřítko off. Jo, hele... Dobře, tady je zamčený. Já můžu kopat vlastně. OK, tak jdeme ho skopat. Aha. Mám tady nějaký kvér. Cokoliv, nůž, já nejsem vybíravej. It looks like the only thing you kicked is a bug. Fuck. To je vždycky já otevřít jenom jedna půlka dveří. Aha. Zajímavý stín. Já mám si to nějaký Sigma tady jenom klipuje ta. No jako vypadá to no, že... Já to zkusím proběhnout kolem toho Němce a uvidíme. Out of my way, son! Ah! Ah! Ok, to je píčovina, jdeme zkusit něco jiného. Tak když dám dvojku. Pozor, dvojka už má cutscény. This truly is the Dark Souls of Russian Wolfenstein mods. Mě ještě dlouho tu stojí.
Pozor, ruský dubbing. Eleven out of ten IG. Jak vidíte, jako vidíte, hodně zesvětlený, jo, protože já to pak ten kontrast trochu stáhnu ještě. Google Translate angličtina. Dobrý, zase nic nemám, takže... Unloadneme mody. A takhle, zkusíme třeba to kapuco. Jo, jestli to nebude mít žádnou výbavu, tak to je problém tím, jak jsem to skopíroval. Working on a super plane. Your mission is to steal the blueprints. You'll be transported by a truck. Make sure it's not destroyed. OK. Ne, tady normálně mám výbavu, takže... Ej, počkej. Moment, já jenom tady filtry. Jdu za to, rad si zvednu až moc. Tak si zahrajeme kapuco, no, protože Devilman nenačetl výbavu. No a nevím, co s tím je. A, jedna věc. Game options, to view, ne. Performance, ne. Controls, myslím, že tady. Auto switch. Ne. Já nechci, aby to přehazovalo zbraně, když nějaký to. Já chci mít tady. A, já počkám, to je garant, to nejde nabíjet. Jo. Je což tady. Hej, tohle kat, myslím si Egypta. Myslím, že ne, tohle je trochu... Jako, určitě to jsou asety použitý. Ale já jsem koukal na playthrough a ta mise vypadala... Jo. Ta mise vypadala trochu jinak. Jo, ty mise... Jo.
zjistovat, co to má týpek. Jolo. Fuck you. Já mám tam MGčko, samozřejmě. Co jsi to řekl? Tomáš prochází. A, dynamit, jo, asi potřebuji sundat to tu. A jo, vlastně, máme jako bojovat proti Italům. Kámo, než to vybouchne, tak to tady jdeme vyčistit zbytek. A aspoň reskiny, hele, na ten Afrika Korps, když už nic jinýho. Jak furt nejde, jo, no tak to, a stále si pro ně budu muset to, asi budu muset doběhnout. Jo, hele, aspoň je to asset flipnutý z těch appropriate her, a ne třeba z Oblivionu. Okej. Okay. Nice. A on už jede, ono to jenom trvalo, ok. Jo, tady něco to, clear the path for the truck. Fuck you. Já se byl jsem další nevím, tak co to? Počkat, to bude určitě to tlačítko tam vevnitř, já myslím, že to je alarm původní, ale ne to. Já si tak říkám, že já tady tomu trochu budu muset asi ty filtry poštelovat, protože... Nula. Trochu zvedneme ten. Kontrast takhle. Jo, to je ono. No, hnedka to vypadá líp. Taky barevnější. Lezte z té střechy, Donalde, vidím vás.
skoro nejkámen. Hello? To jsem ještě. Anton Špelec, ostrostřelec, hadr. Flughafen, kapucošta, ej. To pak nevíš, že je neslušný střel na člověka, který si čte dopravní cedule. Čuk, čuk. Teda... No to nebude znít jako heresy, ale trochu jak to teďkon hraju tu pouštní mapu, tak bych si klidně zahrál Iber Soldiera zase. Tu dvojku, jak se odehrávala v Africe, že v roce 45. A tady zase bude dynamit nebo něco takovýho, jo. Ty tady kapuj, co? To, že neslušný střílel na člověka, co si čte dopravní cedule, měl někdo říct Němcům v Ardenách. A jako jo, no. Ok, ale já tady zase musím najít další dynamit a odpálit tuhle tu zátarasu. Tady je velký hovno. Tady je voda, aspoň doufám, že to je voda. Pozor, je to opravdu pláč. Nesebral jsem ho náhodou už, ne? Když už tak tam myslím, co je zásobník. Není, no takže by se musel jít ještě dál. Aby se musel chodit tak daleko. A to je Luger. A... Kanistry? Je tak tady nic, no tak jdem. Odum dál. Od Majora von Greima, polnímu maršáli Rommelovi, hele. Jak víme, spojenecké jednotky začaly postupovat na Kapuco. Pokud se situace na bitevní poli zhorší, může být Kapuco ohroženo. Defenses on Kapuzo City must be checked and reinforced. Set up barricades to stop the expected Allied tank division from the south. That easily eliminated our 4th Army Corps. If we are capable, we will send an anti-tank division to your location. I do not need to inform you how important your location is. Do not fail us. Co pak je tady? A dynamit. A granáty. Nice.
Kde se tenhle film odehrává? 42? 43? Asi konec 42 bych řekl. A náklad, jak už tomu dojel, tak... Doufám, že ten dynamit můj neodpálí. A clear the path for the truck. Get met up with blah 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 left to brook at blah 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 blah. Tak asi 42, protože to brook je prý furt obklíčený. Pěkná změna prostředí, to je... Don't worry about getting to the airport. What? Já musím počkat, až to nějak jak přijede, co? A tak prý nepřijede. Takže bych si tam pro něj musel dojít. Je tady jedna secret area. Oh well. Don't worry about getting to the airport. Makarov, Call of Duty Modern Warfare 2. Dostal jsi se až k poslednímu průsmyku před letištěm. Propojte se skrz obranu a dostaňte se na letiště a ukradněte plány. Bylo by riskantní brát si plány sebou, proto jsme poslali Seafire, aby přistála a vzala... Remember no Italian. Provide a Seafire safe landing. Find the blueprints and give them to pilot. Margarine. Pizza de pasta. Penne. A to je tak všechno, co znám ty další. A ještě teda... Mamma mia, that's a spicy meatball. Tak. Fuck you. Proč vymýšlet samopaly, tyhle pušky jsou tak superová věc a na takovou dálku pěkně fungují. Ale šachy. Další Luger. Inquisitore, nazdar. A tu lamorku, ahoj. Tu lamorku. Sice nemám, ale mám dole ještě jednoho čeka Daniels. Capuzzo Airport. A vy to... Jo, počká, tu hru mám přesvětlenou, teď mám zase. Já mač pet.
Koukám, že jako u vás ta hra je furt taková vybledlá, ale já nevím, co s tím přesně mám dělat. Moment, já si ještě zkusím pohrát s těma filtrama. No se nevím, je... Lepší už to asi nebude. Knock, knock. Dobrý, já na tom stole nic nevidím, takže se zase... A nebože to... Já to radši budu mít takhle přes... Já radši budu mít přepálený a přesvětlený, protože fuck you. Proč jim jsi samopalil Rusko přizemní válc? Ten. Po to celý Flughaf byl napsal v případě na leto, nebuďte na letišti. Tak, jako... To je celkem dobrá rada, hele, jako co si budem. Jako v případě na leto bys tam asi jako fakt neměl být, no. Nějaká přepadovka, jo, no tak to je celkem velká slabota. Aha. Haló? Housekeeping? Někdo po mě střílí, já nevím, kdo to je, takže to zatím budeme... To je zatím budeme ignorovat. Jo, a. Já. A počkat, já to teďka mám... ono už to ne... Já si to předat zpátky, tamto. Nevadí, mám ještě garant, ten funguje úplně... Že to je třeba jako spojenec nebo něco, že na mě jako hej, tak jsem mu chtěl dát šanci. On tu šanci promarnil. Okay. Pizza de pasta. Chci brouka. Nasrad na vaše malovánky. Strašný být je, že slyšíš Torvalda. Proč bys si slyšel Torvalda?
Ej! Ej! Pusťte mě dovnitř! Já to něco nebo to jsou speciální dveře, které musím rozbít dynamit. Speciální dveře, které musím rozbít dynamitem. Tady schovat dynamit určitě nebudou. Tady v tom baráku jsem myslím, že ještě nebyl. Ne, byl. Tak co se... Počkat. No tak. To prčic. Cože? A už jsem si myslel, že tam jsou zadní dveře, já tady trapčím před hlavním vchodem jako největší idiot. Ale teda... Dobře, tak... Dynamit toho ši nemá, pokud jsem to nepřehlí. Takže by tam fakt chtěl nějak jako skočit ko mně. A jako... Ne, on tam nechce skočit, protože se... Ne, počkej. Tam je radiostanice, to slyším, tam musím zavolat tomu týpkovi, aby jsem přistál. Tak mi teda řekni ty. Kde to je? Určitě zase někde přehlí tady, protože ta hra a její nasvícení je něco úžasného. Přečti si chat. Pěkný, no. Počkat. Co to je?
No, tady je dynamit. Paráda. Pak je tady. Nic. Jo, to je jenom, aby jsem se to přečet a to než jim dáš timeout, jasný, chápu. Najednou jste se tady všichni probrali, pánové. Je tady flagjacky, to nebudu brát, to teďka na to. Já webu si webli, jo. Major Griegenstein, teda Majoru Griegensteinovi od Romela. Jasný. Je, tak přistávej, kámo. Dobrý, tak. Excellent work, now get back to the track. Jo, spust, aspoň, že je tamhle. Kacová, wow. Hele, je to Wolfenstein, můžou tady být neuvěřitelný technologie, který prostě tvoje hlava nedokáže pobrat. Rozhodně nevypadá jako historická, nevypadalo, to byl jednoznačně anglický design. Moment, jen tady odepisuju na důležitý obchodní jednání.
za chvíli začíná Tomáš se streamem, tak to čekám, že mi to tady upadne. A jasný, ještě teď se vracíme do Tobruku. Super Schmidt Spitz. Přeparovka. Kámo, tohle je zvuk prostě zbraně z Max Payne dvojky. Tohle je zvuk. M4. Na vás tady taky mám to. A já večka. Kde sem běží, já ho slyším. Jau. Ale tamhle je dotazno. Top notch game design, pánové. Tím pozdě zvinčíme do zmysl. A jo, dík. Jako víš co, jsou to prostě modeři, tak já to jako neberu nějak zlé, jenom poukazuju na to. No ne, to jsem tady ani nečekal. Helma? Jo, defeat the ambush and continue to Tobruk. Jasně. We are not ready to move on. Tom, jako chcete říct, že to tu někdo přežil? Kdo to přežil přes... Jo, počkej, tam to vlastně ještě vedlo na druhou stranu v tom zákupu. Ne, nevedlo. Tak to mi teda řekněte. Nice. Jsou mrtví, Dave. Všichni jsou mrtví. No taky nemůžu, co? Don't run away, soldier. Continue travel to Tobruk, no tak já chci pokračovat do Tobruku, sakra. Jakože mám jít zase sem? Ne. A?
Pick up the tools to repair the truck. Aha. Jako... No tak tak trochu svítilo, ale říkal jsem, koukám na to, není tam žádná ikonka toho, že bych měl něco vzít, nebo jako není tam ta ruka, že jo, tak jsem si říkal, no tak to. Tak to je jenom nějaká pěkná dekorace. To se značíme, Desert Fox. Bráte, to je jako všechno. A co teda ten prototyp? Co nějaký to super letadlo? OK, I guess. Tak dáme Flying Saucers, nebo Projekt 51. Je dal Flying Saucers, protože to bude samozřejmě o UFO, než, jo? Nebo o těch nacistických UFO. Jo, přesně tohle z toho. Jenom systém, ne, sound, jestli to není přestřed, je to přestřed. Kamo. OK, dáme teda bring him on, I will be challenged. Where's the Reich sauce? Zase to by prej mohlo mít 10 levelů. A, pojď. OK. Da, tovarši. At the end of the war, the mine officer of the Red Army had relevated more information about how the Nazis continued to develop a new type of weapons. The most controversial was information about the creation of the Flying Saucer. It became known that in February 1945 year, the Nazis had successfully tested the Flying Saucer. The Allies and special groups were to cite the Germany technology, scientific and technical documents, jak to jsou reskinnutý, ty oficíři z normální hry, prostě ty obličeje jsou úplně stejný, akorát mají jiný uniformy. About the mysterious flying saucer. Kvalita, ruská, nepřekonatelná ruská kvalita. Já jim snad těm osvím takovýmhle lidem začnu psát a jenom prostě hoši, já vám to nadobuju, klidně zadarmo. Nebude to jakoby ten přízvuk nic moc, ale ta kvalita nebude to znít tak, kdyby se to nahrávali v 90. letech. To je zajímavé, odkud ten bot je a proč to právě Rusko. Dle našich vědomostí tajná základna se nachází blízko od vesnice. Nemáme ale žádný spolehlivý informace o nepřátelských jednotkách a Němci chytili našeho špiona. Máš dalekohled. Máš dalekohled, nůž a Tokarev 33 pistoli. Good luck.
Tá, tovarišči. Ježi, to musím vypínat v každém tomhle tom. To ty zbraně tak tmavý, že nevidím ani. Au. Je pravý tě. Já se nabiju. Ik. Hitla! Hello there. Hello there, minus 007. Jako jo, no, prostě ho nebudete. Jeden z nejlepších německých shitpostů, to je sotva propaganda. Om. Líře. Není ženská. Já si řeknu, jestli tam něco ve dveřích. Doufej, že tam nemusím mít. Tak jdem tam, kam mám jít a tudy. Hovno nákladňák. Já plnej Němců. Fuck, here we go again, kartofle.
Zase jako musím říct, hoši, že to, jak tam přijel ten nákladák s těma Němcema a dalšíma, to bylo... To bylo jakože celkem i hustý, protože to, to vlastně se tak nevidí. Celkově to mi přijde jako celkem... Celkem dobrý ten, jako i co se týče level designu, protože... Jako jo, je to... Převzatý hodně, au. To převzatý hodně z toho Paderbornu, že jo, z té mise z normální hry, ale... A tady ten špion. A. Hej. Thanks, you have set me free. The factory is located near the cemetery. The Nazis are developing a new type of engine. I know nothing else. Okay, near the cemetery, jasný. Asi mi to otevře, že mám jít tudy. Here we will have to split up. I'll take the transportation and you go to the factory. Tyba ten dubbing, nice. Socialiften. Find the entrance, jasný. Hej. Vykoukni. Zlo... No proto. Please do not kill me. Já. Dobrý, naštěstí je oblečená. Jo, tím jsem nadal, dobrý. Au!
hajzlu. Teď jak se dostat tady do toho z toho. Bude určitě něco s těma hodinama, ne? Proto jsou takto. Dobře, tak ne, ale jsem rád, že mě to nezabilo. Takže tady. Very suspicious. Tihle hoši. Plynatost, a? Známe, všichni jsme tam někdo byli. Proto právě. To jo, i to od začátku. Ale no, fakt čekaj. Granáty, nice, to znám potřebu. No, to mělo být mnohem lepší. Můžeš přestat čarovat ty své Au. Thank you.
Pálí, pálí. Hej, tohle to bude hodně sranda. To můžu vrátit, nebylo tady něco. Nic nepřehlíd. No okej, no. Proč jako ty byli záš tady? Pro tebe dojdu, ty zmrda. Aha. Tak, to byl jako jenom takový teaser, jo, no tak to... Tady, koněk už jsem tady vypil. To taky bude nějaká to, ne? Okay. Takže tu pušku si nechat až asi na ty další. Granáty mám dva. Jo, jolo, dáme to. Tak něco vylejzá.
Au. Au, a. To, to už se fakt za mě žádný prdel, ne? Zhebni, fašisto! Au! A on tam byl ještě jeden. Už to nebaví. Tak když si to já, idiot, neuložím v průběhu toho, protože říkám, co kdybych to zahrál, co když to zahraju líp? Vidně ne, takže to dáme jako Mr. Cemetery. To je hodně obskurní reference, nevím, kdo z vás to zná nebo pochopí. OK. To se schovat až na potom. Jsem skoro mrtvej od těch. Tak dobrý, jo. Píčo, kurva.
Au, au, au. OK, ono to... Ono to spavnilo nějak divně nebo brzo, ono to oba zabilo. Aha. Dobře, tak quick save, ačkoliv mám jenom 8 životů, protože je paráda. To mi neříkej, že... Kámo, neříkej, se bugli. To mám jako tady teď dělat, já nemůžu jít pryč. Undead štak. Bitte. To mi neříkej, to budu muset celý dělat znova. Takže asi jo, protože tyhle... Mají se spálny moc brzo, ono je to okamžitě zabilo a ještě nebyly mrtví tyhle stity, že jo? Nebyly mrtví ty ohníváci. Tak já nevím, jestli se to nerozbilo, ten skript. Protože já jen takhle jakoby nic... ...dělat nemůžu, nemůžu jakoby rozbít ty mrtvoly. Se to nechce bojovat celý znova. Tak. Dobře, poslední pokus. Znači se to uložil před tím bojem, což na jednu stranu si říkám, že ještě dobře, že jsem tak udělal. Hlavně se. Já vidím hajzla. Au.
Jo, jsem si... Pohodě, proč ne, jsem... Víte někdo, kdo se to hrál, jak se těm s tím letajícím lebkám vyhýbat? Upřímně. I would like to know. Tak. Okay, behind a tree or something. Díky, kámo. Fuck. Sedni. Teď boheň ani nevidím, ty vole. Au. Tak jo, vy dva. Pojď,
A teď se to teprve otevře, ty vole. Secret areas. Nula. Nice. OK, teď se s dalšími se nedostanu to a budu v prčcích. OK, to by šlo. Moment, já se jenom potřebuji kouknout na workshop. Subscribed items. Flying saucers. 10 levelů, to já se teprve ve druhým, no tak tyvo, to nevím, jestli budu chtít dohrát do konce. No tak ty hejzle. Because of blah blah blah, jasný. To bych skoro řekl, že by měl být secret. Co jsem jen hrál? Žádný secret. Tam nemůžu, OK.
Já tu hru mám moc tmavou, takže já si musím koukat na vodku ku streamu, co tam je, a podle toho sbírat itemy. A to je to tam činné. Hello? A jasný, to bylo jenom tady, že teda prošla a to. Subject ghosts. Co si říkám? Znám, co jsi tady uložil. Dobře, tak nastrát, já myslím, že mi třeba něco řekne, jako že ho můžu vyslechnout, že mi třeba něco řekne, ale okej. Fuck you. Humstva. Humstva Totin. Kdo pak tu stotuje?
A pej, zase to musím prohlídnout na odkuku, protože ty má se to musím. Tak jediný zajímavý věc měli ty Němci u sebe. Find a second exit from the facility. Schovaný, ale co to znamená? Je to ta, který už jsem mal byl. To fajn, necessary, but...
Ty jo, tady nebyl. Tam jsem koukal, tam nebyl. Krumpáč. Byl to Morgan Freeman, teda Gordon Freeman. Se tady to. Dobře. To nikam nevede. Taky nikam nevede. Jenom je? Tak co kurva? Ach jo. Tak došel jsem sem, tak tady logicky musí něco být. Není zdát, nejde. Backtracking, nebo takovýhle. Ok, to tady předtím nebylo, takže bych měl jít zase tudy někudy. To je přesný příklad špatného level designu. Tamhle je ta borka, tam asi bude boss fight. Thank you.
Ale ještě tam nepůjdu. A jako tomu, že mám 40 HPček, takže to bylo asi hodně krátký tady jsem. OK. Já tě vidím, Hanzi. Jasný. A, takže to jde. Já jsem to celý obíhal jako debil jenom kvůli tady tomu, jo. A protože jsem prošel tady nejší naházet ty granáty hajzly. OK. What's up? Ta ženská byla asi hezčí předtím. OK, to byl boss fight, I guess. Na to se musím zesvětlit hru. Ups. To už je tak konec. Jasný, navigate to catacombs, get out, OK. Sakra, nemám samopat, já mám granáty.
OK. OK. Tam, proč nemá granáty v tuto kritickou chvíli? Takže já nemám náboje v tuto kritickou chvíli. Náboje, nice. Nějaký náboje jsou? No to je to, to je, okej. To dá rozbít, jasný. 39 životů, no to není málo. To není hodně. Profesor. Oni za mnou nejde, oni se... Teďka nedá se tady nějak pískat. To náhodou? Whistle? Ne. Dobře, 4 životy to jde.
Ah, fuck. Jaký životy by nebyly? Dobře, tam bych asi neměl padat. OK. 3 HP. 7 nábojů ještě k tomu, paráda. Já mi čeká, jsem tady. Paráda? Wait, počka, to mělo to, ne? Už si pamatuju matně. That was fun. Fuck.
Víš, prosím tě, mám. To musím uložit trochu blíž, sakra. Je tady. Špatně. Tak nic. Se nepovedlo. Už jsem je skoro měl. OK, quick save. A beat. Yeah.
jako Cezara. Jo, ok. Hezký, když umřou, tak když se sype železářství. Super, no, tady mlhávek, který je vidělá polno. Jo, to je nějaký bait tohle. Ježišmarja. Proč se těma granátama víc ubližuju já? Jako cool, no, ale... A, to je snad. Já nevím, viděli jste vůbec něco z toho... Tady kámo, teď na to mi nemůžu. Tak.
Čau. To je to staré jako nemusel. Ale dobře. Pozor, hádanka, jo. Nevypadá to, že by to něco dělalo. Noha a Erko, jasný, už to chápu. No to tady je Erko, no tak to by to mělo být otevřený. Ježišimaras, co to tady je? What did I stumble upon? Teamwork, a on to schytal, tak nic. Počkejte, jsem šel původně, tak kam teď teda? Počkejte. Teď zase bloudit, ty vole, to. Já jsem tudy.
Očko, to je očko, to je jiný. Já musím říct, že to opravdu nebaví tenhle ten mod. No, cool, ta socha, lepka. To je to vede do toho, do té mlhy, tak tam fakt nejdu. Go further into the catacombs. A třeba něco... Jsem zase úplně na začátku. A je to furt zavřený. Úplně na začátek, what the fuck? Jaký backseat gaming nechcete mi říct, kudy mám jít, protože já bych to rád dohrál tohle sto. Koukal jsem na nějaký gameplay, a? No, tak povídej. To konec levelu, jako ty... Tam takhle... V tom tunelu, jo? V tom... tom... takovým tom, jak bylo hned na začátku. Nebo ty dveře... ta kamenná deska, jo, ta byla někde tady, no. Dobře, tak to je konec, tak jak se tam dostanem, že... Ne, jako tohle se tady otevří to zavří, tak když to dám tohle z toho... Secret area. 4 secrety, a to prosím vás kde? According to the legend, one of the possible exits is the castle stretching on a small portion from probably Catacomb 2. It's like a slaughterhouse in here. I know, these things are everywhere.
Je co, mě už to nebaví tohle sto. Ten Flying Saucer, než se k tomu dostanu, tak musím projít katakombama. No tak, na hovno nepřátelé, nebo to... Takhle. V původní hře to bylo dobrý, protože ty sekce tam byly dvě. Byly celkem snadný. Tý první to bylo víc na Indiana Jonesa, protože tam byly i jako environmentální pasti, ale tohle to... Že tam hledat ty vlastně šipky, ta cihly na zdi a to, a motat se tam jak největší hovado furt. To mám jiný z Adony. Paranová kletba, no, je mi jasný, o čem to bude. Timegate. Trondheimská trilogie, to je prej. Dobrý, to jste v nějakém radaru. A by nemuselo být nic zlýho. Projekt 51, to je myslím, že mám nějakým super dělu. A každopádně ne to mě... Už mě to neba. Že to bylo se pro jednou Wolfensteinu dost. Pak když tak zkusíme to, pak když tak zkusíme ten... Ten Trondheim, to jsem koukal, že to píšou, to je o nějakým radaru a jsou tam jakoby tři mise, nebo mise a jeden je z pohledu spojenců, jeden je z pohledu sovětského špiona, jeden je z pohledu německého dokonce, takže to mohlo být fakt dobrý. Ale tentokrát pro naši už to všechno, já udělám tady raid na a Tomášek žere ten Total War. A my se uvidíme u dalšího streamu nebo videa. Zítra vychází dlouhý video s Command & Conquer Red Alert. Hodinový skoro. Takže se máte na co těšit. A čau.